Ježiš, dělej. Vítejte u Twitch TV. Vážený zákazníku, v rámci zkvalitňování našich služeb může být váš hovor streamován. Pokud nesouhlasíte, nebo chcete navýšit váš podíl ze subscribe, prosím zavěste. Pro vyúčtování a platby stiskněte jedničku. Pokud potřebujete pomoc s nastavením vašeho streamu nebo čelíte technickým problémům, stiskněte dvojku. Chcete nahlásit Herdina či jiného streamera za porušení pravidel pro komunitu? Stiskněte trojku. Byl vám odepřen přístup k vašemu účtu a vy hledáte stroj času? Stiskněte čtyřku. Vydržte, prosím. Za okamžik budete spojen s jedním z našich operátorů. Co jim to tady kurva hraje? Telefonu Jirka ze zákaznický podpory Twitch, jak vám mohu pomoci? Dobrý, potřeboval bych se vás zeptat. Podle všeho to vypadá, že jsem dostal asi ban na svůj účet a nepřišel mi žádný e-mail, ani vyjádření, ani tak něco, takže já vlastně nevím, co se moc děje. A jelikož jsem full-time streamer, tak chápete, jako mám docela strach. Jasný, chápu. V pohodě, mrkneme se na to společně. Prvně ale uděláme rychlou autorizaci, Požádám vás teda o váš Twitch nickname, pane. OK, je to Xnapicz, X. NAPICZ. Jo, pardon, to je Y, tvrdý I tam. Jasný, super, já vám moc krát děkuju, pane Xnapicz. Musím vám ještě položit kontrolní otázku, autorizační. U jakého streamera máte největší watch time? Co to je za kontrolní otázku? To nutné? Já se moc omlouvám, pane Xnapicz, ale bez kontrolní otázky o věření totožnosti vám bohužel nemůžu sdělit žádný informace. No dobře, no, je to ale na tým. Co prosím, pane Xnapicz, omlouvám se, pardon, nebylo vám rozumět? Ale na tým. Pane Xnapicz, je vás špatně slyšet, slyšíme se, je halo? Je to Aliny, ty kurva. Děkuju za ověření. No a pojďme se teda společně podívat na ten ban. Tak, vydržte mi. Pane Bože. Jo, takže, bohužel, vidím, že ban tady opravdu máte. A je teda zvláštní, že vám nepřišel žádný e-mail, ale stát se to mohlo. Se stává nějak často. A můžete mi prosím vás říct, za co ten ban je a na jak dlouho aspoň? Podívejte, pane Xnapicz, to je trošku složitější, jo? Co? Já tady v systému úplně nevidím, za co přesně vlastně, jak kdyby ten ban je. Lol. A... jak se stane, že dostanu ban a vy nevíte za co? No tak ono, samozřejmě, ono je toho teď hodně kvůli koroně samozřejmě a tak, takže... To nechápu, jak jako hodně? Že jak jsem dostal ban, tak tam přece musíte mít napsaný důvod za co, ne? Jasně. Normálně by tam ten důvod samozřejmě byl a vlastně jak kdyby... teď tam není, no. To snad nemyslíte vám. Kdyby to se tak někdy může stát a teď my vlastně úplně přesně nevíme. Takže mi chcete říct, že vy jste mě zabanovali a nevíte za co? Ne, to jste úplně špatně pochopil, pane Xnupičle. On ten člověk, co vás nechal zabanovat, jo, tak určitě věděl, za co to je. Tady jsou vlastně uvedený případy v tom systému, ale není tady vlastně ten hlavní důvod, ten dozorující, jestli mi rozumíte, takže já tady vidím několik nahlášených prohřešků, které byly uznané jako porušení našich komunitních pravidel a na základě některé z nich, vlastně nebo kombinace vícero z nich, respektive byl vám pak přidělený ten ban. Takže já tady vidím, jo, že vlastně tady opakovaně jste porušil nějaký pravidla, přesně na základě kterého z těch porušení vám byl odebraný přístup, úplně teďka přesně nevím. Co se mě děláte prdel, ne? Jaká série porušení? Však já jsem nikdy předtím neměl problém. Ať mi říkáte, že tam mám několik prohřešků? A jakože se mám typovat, za co jsem dostal ban? A co tam máte? Co tam je za prohřešky například? Ale panek na pleče, já k vám budu naprosto upřímný, jo? Je tady toho fakt docela dost. A můžeme společně prolítnout několik těch případů. Třeba vás samotnýho něco napadne. Jak mi vydržte chvilku na telefonu, prosím. Jo, jasně. Tak, super. Takže už to tady mám rozkliknutý. Vteřinku.
Tak, jo, tak třeba tady máme jeden ze začátku ledna streamovaná hra League of Legends. Nahlášení tady je za nenávistné projevy a rasismus. Prosím, však já jsem asi nejvíc pozitivní hráč LOLka na světě. A to tam laskavě napsaný, jaký nenávistný projevy? Nebo rasismus, nebo co jste to říkal? Jasný, pane Xniplučí. Tady v tom reportu se píše, že jste v průběhu hry opakovaně nadával modrým lidem. Co? Jo, jsou tady věty typu, ať už jde ta modrá kurva do prdele, neustále mi tady otravuje život. Počkejte, jací modří lidé, co to máte? Nebo třeba, jestli si ta modrá svině myslí, že mu dám nějaký peníze, tak je vedle, a tak dále. Tyhle prohlášení byly, pane Xneplučí, velmi, velmi ofenzivní vůči lidem modré pleti. A nahlášení samotný nám tady odesílal vlastně pan Vladimír Franc. Počkej, to je nějaká skrytá kamera, nebo spíš skrytý hovor, nebo to je nějaký vtip? Já teď nerozumím, já jsem hrál LOLko a furt za mnou běhal Rice, to je ten modrý panduláček, a schválně mi kazil hru. Pane Xneplučí? Co kdyby to byl Lucian? Co tím jako chcete říct? Já vůbec nic tím nechci říct, jen jsem poukázal na ty vaše rasistické výroky, které tam evidentně nějaký byly a mohli výst k tomu vašemu banu. Tohle je fakt joke, ne? Tohle už prostě nemůžete myslet vážně. Prosím vás, co je tam dál? Co je tam dál za reporty? Přečtěte mi něco. No, je tady toho fakt docela dost. A pak tady máme reportíček za porušení pravidel DMCA například. Tak to vím určitě, že je chyba nebo nějaký omyl, protože já přehrávám zásadně no copyright muziku, takže tohle to se mě určitě netýká. No, podle systému je to trochu jinak. My tady máme úryvek asi 30 vteřin, kdy vám na streamu hrálo Jo třešně zráli od Valdemara Matušky. Čekat, to není možný. Leda, že by... Ježiši Kriste. Ne, to nemůžete myslet vážně. Jako, já bydlím na vesnici a to, co říkáte, je nejspíš náš místní rozhlas, který nám před hlášením o víkendu hraje Jo třešně zráli. Chcete mi říct, že za něco takového dostanu DMCA strike? No, bohužel, pane Snipečo, na tohle si musíte dávat majzla. Na tohle musíte dávat bacha. Ještě tady bylo podezření ze čtvrtka, že vám tam na streamu někdo hrál Mirai, ale to se nakonec ukázalo, že to byla jenom rouskající kočka pod oknem, takže tenhle report je koukám stažený. Já nemám slov. já nevím, co vám mám říct. Máte tam ještě něco? Víte, já už jsem fakt jenom zvědavej, protože... Já už nevím, co mám říct. No, jak jsem říkal, je tady toho fakt docela hodně a asi spolu nebudeme projíždět úplně všechno. Například tady máte porušení zakázaných slov na streamu, pač tady jste uvedl, tenhle youtuber je fakt docela sympatický. Jo, tak tam bohužel prostě to obsahuje to zakázané slovo na S. Řekněte mi, že o negramotných spoluhráčích se ani bavit nebudeme, že jo, pane Snipeči. Já už dost. To už stačí, já na tohle nemám. Jen mi prosím řekněte, na jak dlouho ten ban je. Já už nechci nic vědět, já jsem si to rozmyslel. Jenom mi řekněte, na jak dlouho ten ban je. Dlouho? No? Nemyslím jako, jak dlouho ten ban potrvá. No jasně, pane Xnopolo, potrvá. Hej, vy už ze mě děláte prdel. Můžete mi laskavě říct, na jak dlouho mám ten ban? Prosím? Pane Xnepile, ale to vůbec není tak jednoduchý. Já se hrozně omlouvám a nevím, co vám na to mám říct. Tak mi třeba odpověste. No, jak říkám, jo, ono to není vůbec tak jednoduchý teďka, víte? My kvůli koroně tady toho máme hrozně moc. Tak a dost. Pardon, já už to pomalinku ztrácím. Takže, s tímhle už mě neserte, s tímhle už jděte do prdele. Okamžitě mi řekněte, na jak dlouho mám ten ban a pokud možno, za co jsem ho dostal. Na žádnou posranou korunu už se mi tady nikdo vymlouvat nebude. No, jak víte, jak jsem říkal, jo. Ono tam to je fakt jako docela moc, no, zkrátka mi to tady teďka úplně jak kdyby takhle, jo. Ono to tam prostě tak úplně jak kdyby není uvedený nějak. No, hlavně, takže my zatím vlastně úplně, jakže vlastně teď jak kdyby to moc nevíme, no. Okamžitě mě přepojte na někoho, kdo to bude vědět. Nebo na někoho, kdo za to zodpovídá. Já jsem full-time streamer. Nemůžete mě zabanovat jenom tak, protože máte pocit, že bych mohl udělat něco špatný.
a už vůbec ne na dobu, kterou ani sami neznáte. Chápete, že jste mě právě připravili o práci a nechcete mi říct ani nějak dlouho? Hned mě přepojte. Podívejte, jasně, pardon, já se moc omlouvám, jo, ona to není moje chyba, já se omlouvám. Vydržte na telefonu chvilku, já vás zkusím přepojit, jo, na vedoucího oddělení zákaznícký podpory, on by tam teďka mohl být, tak to snad veme. Jo, vydržte mi chviličku na drátě, prosím, díky. Konečně, děkuju. Tohle je fakt šílený, co se na té platformě je, prostě. To je, vole... To je prostě neuvěřitelný, jako já ani nevím, jak s nima mám jednat, jo, já vím, že ten operátor za to nemůže, ale ty vole, co v tom mají za bordel? Pane Xnapala, slyšíme se, tak já se vám moc omlouvám, jo, a vypadá to, že vedoucí má právě pauzu na oběd. Jako v 10 dopoledne? No, on obědvá brzo, no. Aha, a kolik se vrátí, v kolik mám zavolat? No, ono to vypadá, že už se potom asi úplně nevrátí. Já se podíval do kalendáře a on pak jde hnedka k lékaři. Aha, a v kolik se vrátí od lékaře? No, to taky potom úplně nemůže. Pak vlastně, jak se vrátí od lékaře, tak pak jde na masáž, potom má 2 hodiny doučování esperanta, a pak se jde sklouznout na tobogán, ale mohl byste to zkusit zítra mezi hodinou kulečníku a jógy. No... Ale víc vám teďka bohužel nepomůžu. Nicméně teda, pokud je to všechno, tak mi dovolte poděkovat za zavolání a budu rád, když ohodnotíte na svém účtě vaši zkušenost s naším zákaznickým servisem. No a taky mi dovolte připomenout, že na Twitchi se nyní dá získat Hype Train se super huhu emoty. Jo, alo, pane Xnepule? Slyšíme se?